Já nemám nic k jídlu. Mám takový hlad. Ale ne, peč brečí. Už běžím. To je vůně. O, někdo má hlad. Šéf kuchařka Betty už je na cestě. Myslím, že si dneska vezmu tenhle váleček. Uklidni se, ruko, já vím, co dělám. Vidíš, je to jenom jablko na kusy. Co je to za sirénu? Máš pravdu, měl bychom peč pomoct. Vidím, že jsou tady všichni, dokonce i Wednesday. Tak pojďme zahájit soutěž. To má tu věc posadit na rameni? Co budou dělat? A jasně, můžete mi udělat takovýhle dort? Levou zadní, to zvládnu. Vezmu si mouku a mléko. Teď rozbiju dvě vajíčka. Dám tam máslo. A taky cukr. A všechno to hezky promíchám. Povedlo se mi skvělé těsto, viď, Wednesday? Ruko, jen do toho. Dej tam nejdřív mouku. Jo, do misky. Pak tam naleš mléko. Pak tam dáš vejce. A nezapomeň taky na cukr. Teď to všechno zamíchej. A já přidám něco svého. Ano, to je rozhodně lepší. To se povedlo, ruko. Co? Ruka to udělala za ní? Tak jo, Bene, dej se dohromady. Musíš začít vařit. Já si vezmu muffiny, udělám z nich první patro a teďka na ně dám šlehačku a další vrstvu menších muffinů a další šlehačku. To je krása. A ta šlehačka je vynikající. Co to tam ta ruka válí? No, můj dort je skoro hotový. A kde je ruka? Neviděl nikdo? No nevadí, začnu se věnovat dortu. S pomocí mého nože to tady vyříznu. No, aspoň tohle mi ruka nachystala. Trochu sem, trochu tady. A je to opravdový mozek. To je co? Líbí se ti to, Betty? No, jasně, růza. Fajn, dort se sám neudělá. Je čas udělat druhé patro. Korpusky pomažu krémem. Nezapomínejte i na boky. A teď ho uhladím stěrkou. Nádhera. Akorát dortu ještě chybí nějaké pěkné ozdobení. Hned to napravíme. Formečky pomažu mléčnou čokoládou. A pro rychlejší stuhnutí postačí tekutý dusík. Teď tam dá nutelu. A lískové oříšky. Pár tahů štětečkem. A mám 100 opravdové M&M's. Velké dám sem. A těmito malými dort posypu. Ach ano, můj dort je dokonalý. To jsem dobrá, že je Wednesday. Je to moc sladký. A já si tam dám krev. Ještě víc. No a ještě oči. Co bychom si bez nich počli? To už je lepší. Peč moje duhu. Taky jsem dám taky. To je skvělý dort. Wow, Wednesday. O, tvůj dort vypadá jako živý. Jasně, že je živý. Vždyť je to mozek. Tak už to ochutnej. To je to obrovský dort M&M's. Co to je mozek? Jo, radši začnu barovým dortem. Je to jen šláčka a muffiny. Je to dobrý, ale není to opravdový dort. Fajn, teďka ochutnám dort šéfky Betty. Wow, to je obrovský bonbon. A je šíleně dobrý. A myslím, že dort bude ještě lepší. Betty, to je výborný. A teď je na čase ochutnat dort Wednesday. Doufám, že to není pravá krev. Počkat. To je jahodový syrup. A tohle jsou oči plněné taky syrupem. To je vynikající.
a samotný dort chutná taky báječně. Wednesday si vítěz. Nemůžu se od něj otrhnout. Gratuluji, Wednesday. Tenhle dort prostě miluju. Počkat, on se hýbe. To je lidská ruka. Ach ne, pomoc, mám jí na hlavě. Sundejte to někdo. A tady si ruko. No, co je to tam? Takže chci těstoviny. A nudle nebo tak něco? To umí dítě. Mám to instantní nudle. Otevřu víko. Nasypu tam koření. A postavím vodu v konvici. To je všechno. Co je na tom? To je ale hrůza. Benzín na talíři si pohle nechutné červy. Myslím, že to peč nebude moc chutnat. Nech mě to vyhodit. Vy se takový měkoty. Fajn, udělám jí těstoviny. Jen do téhle želé směsi přidám vodu. A trochu červeného barviva. Mícháme. Teďka ufiknu zahradnickou nůžkou přebytečnou část brček ve sklenici. A zaliju to svou směsí. Zatím rozdělím sušenky Oreo. A dokud se nikdo nedívá, nemůžu si pomoct, ten krém je fakt dobrý. Teď udělám ze sušenek drobenku, dám ji na talíř a za tuhle želé dostanu z těch brček. Vypadá to pěkně, jako červíci. Dám je na svou drobenku a je to. To jsou špagety, co? Jo, Wednesday je zase ve svém repertoáru. Ale já dělám domácí těstoviny. Tak, teďka ještě uvařím. Dostavu al dente, jak jinak. Proč se tak namáhat? Když stačí už udělané nudle zalít vařící vodou. Tady zavřu víčko. Řekl jsem zavřu víko. Hej, nejde to. A jasně, mám to. Bezpečně to zatajím žehličkou. Haha, uč se, Betty. Kéž bych se měla čemu učit. Tak těstoviny už mám vařené. Teď jdu smažit. To je paráda. Teď je posypu sýrem. A na ozdobu tam dám pár rajčátek. Prostě mistrovské dílo. Tolik práce, moje nudle jsou stejně dobré. Teď je otevřu. Sakra, s tou žličkou jsem trochu přehnal. Co dělat? Jasně, mám to. Prostě to brčko připevním žvíkačkou. To byl nápad. Tadám, moje nudle jsou hotové. Naše taky. Vy se toho teda udělali? Začnu s tou nejbezpečnější variantou. Oj, nejsou moc tvrdé. Nějaké suché těstoviny. Fuj, nechutná to nic moc. A tohle jsou červy v hlíně nebo co? Asi nejsou živí. Dá se to ochutnat. Drž se, Paige. Počkat, to je želé a Oreo. Je to výborné. Tak co tam má Ben? Bydlička mi asi bude k ničemu. Jestli to správně chápu, tak musím použít brčko, abych propíchla víčko. Fuj, to je žvíkačka. Ochutnám to. Vývar je docela dobrý. A nudle taky. Bene, vyhrál jsi, mi to fakt chutné. Opravdu? Já jsem vyhrál? Jo, takhle se to dělá. Oj, promiň. Ještě chvilku. A mám to. Chci zmrzlinu. To je snadný. Vezmu si misku s ledem. A na led položím další misku. Cukr, smetana a jistě, že barvivo. Čerstvě musí hezky ušlehat mixérem přímo v misce.
To se povedlo. No, jako vždycky. A teď si vezmu formu. A pomocí sáčku do ní mačkám tu zmrzlinu. Zajímavé, zajímavé. Mám svůj vlastní recept. To jsou čerstvé jahůdky. Teď je nakrájím na malé kousky. Dám je do misky. A zaliluje smetanou. Teď to musím rozmixovat metličkou. Oj, někam mi utíká ruka. Narovnám ji správným směrem. Já mám taky svůj recept. Odfliknul jsem vršek melounu. A teď s mým zbrusunovým mixérem vyšlám celý jeho obsah. Jdem na to. Ty jo, to je šťávy. To bude peč koukat. Teď už jenom musím všechno najít do sklenice. A zapíchnu tam tyčinku. Hotovo. Babi, už jsem taky hotový. Šikulka, pojďme to dát do mražáku. Bene, otevři si babičce dveře. Tak, a tvoje tam dám taky. Uf. A matajosi. A můj zmrzlý dort už je zmrzlý. Teď ho musím ještě ozdobit. Tady bude miska s posypem a posypáme faflové kornouty. Nádhera. To není špatné. Já ten svůj taky ozdobím plátky čerstvých jahod. To je nádhera. Pejš, dobrou chuť. Páni, to je zajímavý. Ty, a tohle dort je jako moje zmrzlina. Tak tím začnu. Zdá se, že si musím brát do toho kornoutku. To vypadalo hodně. A je tu ještě posyp. Posypu si jim zmrzlinu. Nádhera. To je výborné. Tak, teďka zkusíme novou zmrzlinu. Tak vypadá moc lákavě. Je melounová. A jak se do ní mám zakousnout? Nejde mi to. Tak dneska ne. Babi, týkej se na tobě. Jahody a jahodová zmrzka. Páni, to je tak dobrý. Mňam. Chci ještě. A ještě. Moc mi chutná. Babi, ty jsi vyhrála. Hurá, jsem dobrá. A teďka chci sušenku. Třeba tuhle. Uděláte to? A jak se vůbec dělají sušenky? Snadno. To za chvíli uvidíš. Najdi mě dva pečiny sušenky. Rozklepnu do místy dvě vejce, přidám mouku, mléko a teď všechno rozmíchám metličkou. Tak, důkladně. A nesmím zapomenout na máslo. Malý kousek dám do těsta. A taky tam dám hodně cukru. Ach ano, tohle bude to nejlepší těsto na světě. Teď už si jen stačí udělat pěkné sušenky. Na toto těsto musíme hezky propracovat. A udělat z něj sušenky. No, to by stačilo. Položím jí sem. Vytvaruju sušenku. A pomocí preclíků dělám ouška. A jdeme na nos. A z čokolády udělám očička. To je roztomilý sobík. A ta čokoláda je lahodná. Babi, tvoje metody jsou z minulého století. Já mám profesionální mixér. Ten mu udělá dokonalé těsto za pár chvíl sám. A co mám dělat já? Arašidové máslo. Ochutnáme ho. Jo, na sušenky to bude dobrý. Trochu dám na talíř a zdobím ho bombónami. A je to, co myslíš, babi? Ach, Bene, ty jsi napravitelný. Je čas, abych upekla své sušenky. Otevřu troubu a dám tam sušenky. Nastavím si čas a počkám. Musím udělat další sušenky. O ne, to máslo nejde zařídit se dostat. No tak. Ups, promiň. Šéfe, to jsem nechtěl. Musím hnedka ten mixer vypnout. Bene, zničilo se mi těsto.
myslím, že na čase se šenky vyndat. To je vůně. Už se nemůžu dočkat, až je peč ochotná. Babi, máš to fakt pěkný. A šéfka se mě asi zlobí. No, už se nedá nic dělat. Peč ochutné je. Hurá, hurá. Hej, co je to za sliz? To nevypadá jako sušenka. Dobrá, ochutnám to. Fuj, no, z toho jíst nebudu. Ochutnám radši tyhle sobíky. Páni, ty jsou dobré. Au, můj zub. Co je to v tom? Babičin prsten? O ne, to není dobrý. Fuj. A co má Ben? To taky nevypadá jako sušenka. Dobrá, ochutnám to. Není to špatný. Dokonce to je dobrý. Chci si dát ještě. Bene, tentokrát si vyhrál. Gratuluju. Opravdu, hurá. Bebebe. A teďka chci takovýhle hot dog. Ha, snadno, to zvládne malé dítě. Teď si vezmu párek a upeču ho na pánvi. Na vysokém žáru, co nejrychleji to půjde. A je na čase ho obrátit. Jejda, už je spálený. No dobrá, dal tam ještě trochu oleje. Teď už se to nepřipálí. Dáme tam párek. Ale ne, sakej na mě horké kapky oleje. Papi, zachraň mě. Nech toho, Bene. Přikryj to pokličkou a je to. Pokličkou, no dobrá. Pádi, fakt to je lepší. Grindy, bindy, co to je za smrad? Bene, ten párek se zase pálí, prosím tě, to nevidíš, nebo co? Proč zase, co se děje? Může to chcet víc oleje? Ale ne, teď je to oheň, nic se to zhoršilo. Bene, co to děláš, prosím tě? Hej, to bolí. O, jasně, musím tam dát vodu. Ale ne, další oheň. A je tu spousta kouře. A na co se to proměnilo ten párek? No dobrá, budu muset použít na ten hot dog. Už jak to napravím. Zakryju ho kečupem. Tak to nikdo neuvidí. To je ono, babi, já to zvládnu. Úplně sám? Nebe, ne, to já to zvládnu. Vezmu si čerstvou zeleninku. Nakrájím rajče, čerstvý salát. Nádhera. Dám to všechno do rohlíku a místo párku bude mrkvička. Tak je to zdravý hot dog. Jak to může být hot dog, prosím vás? Teď můj profesionální grill ukryl dokonalý párek během chvilky. Hotovo. Teď ještě nakrájím černou cibuli a čerstvé rajčátko. A jaký hot dog by se obešel bez okurků? Nakrájíme na kolečka. Salát a zeleninu použijím na čerstvý rohlík a navrch dám svůj dokonalý párek. A pro doplnění chuti použiju hořčici a jistě, že kečup. No a třešničku na dortu budou drobky z Doritos. Takhle má vypadat hot dog. Pejš to určitě ocení. Hurá, tady jsou moje hot dogy. Tenhle vypadá pochybně. Ochutnám ho. Je plný kečup a něčeho spáleného, to je na nic. Tak, co pak to tu máme? A kde je párek? Ne, zeleninový hot dog není pro mě. Fuj. A to vypadá hezky. Pojď ke mně. Ten je fakt dobrý. Výborný, 100% výhra. Vyhrála jsem, hurá. No, kdyby o tom pochyboval. Sledujte Multiru Challenge, aby se nepřišlo stejně vtipné a chutné výzvy. Máme vás rádi, mějte se krásně, ahoj!